21. kolo fotbalové divize A odehráli fotbalisté FK Ostrov doma proti lídru tabulky TJ Sokol Čížová. V sobotu 15. dubna přišli ostrovské fotbalisty podpořit 400 fanoušků. FK Ostrov byl jasným outsiderem zápasu, ale všechny mile překvapil a doma zůstal alespoň jeden bod. Rozdíl mezi oběma týmy v tabulce nebyl po celý zápas znát. Domácí se mužstva s bývalými ligovými hráči vůbec nezalekli a byli vyrovnaným soupeřem. První šance hostů přišla v 18. minutě, ale domácí obrana byla ve střehu. Ve 27. minutě se ostrovský brankář vrhl pod nohy rozběhnutého Jandy. Byl z toho faul a penalta, kterou Jirouš bezpečně proměnil. Domácí se snažili o vyrovnání, ale čížovskou obranu neohrozili. Hosté byli spokojeni s jednogólovým vedením a do konce prvního poločasu se do větších akcí nepouštěli. Myslím si, že hrajeme dneska dobře, že jsme se připravili dobře na soupeře, který je první vlastně v tabulce. A jenom mě mrzí ta penalta, že jsme dostali jednu branku, ale myslím si, že máme na to, aby jsme s tím něco udělali a do toho druhého poločasu půjdeme s tím, že chceme vyrovnat a pokusit se získat nějaký bod. Druhý poločas začal v podobném stylu, jako skončil ten první. Nepříjemná situace pro hosty nastala v 55. minutě. Fenik fauloval, uviděl žlutou kartu, ale sám se při incidentu zranil. Následně ho odvezla záchranná služba. Po vyšetření byla diagnostikovaná zlomenina pravé nohy. Do nesnází se dostali i domácí. V 58. minutě viděl rozhodčí při obrané akci domácích Níberovu ruku a nařídil další penaltu pro Čížovou. Tentokrát Jirouš gólmana Sita nepřekonal. Ostrovští se snažili o vyrovnání. Nejblíže k němu měli v 72. minutě, ale chybělo přesné zakončení. V poslední čtvrthodině byli u míče spíše domácí. V 89. minutě přišel zasloužený vyrovnávací gól z kopačky Tolara. Na řadu přišly opět pokutové kopy. Ostrovský trenér Filip postavil do brány náhradního gólmana Vanička, který zneškodnil 3 penalty hostů. Domácí střelci neměli svůj šťastný den a po 7. sérii se radovala Čížová ze zisku 2 bodů. Doma zůstal alespoň bod 1. Samozřejmě jsme rádi, aspoň za ten teda bod. I když si myslím, že jsme dneska mohli udělat i víc, ale ta vůle těch hráčů po tom vítězství byla suprová. Už v minulém utkání jsme hráli venku na Doubravce, tak jsme hráli velice dobře a teďka jsme to potvrdili doma, tak věřím, že budeme hrát tak ten i nadále.